Dobrý den, moje jméno je Mimír Polák, já tady reprezentuju ceny přesně laboratoř dálkového průzkumu. A my se teďka trošku posuneme od odpadů, betonu, popílku k poněkud pro mě zajímavějšímu tématu. A to je vlastně možnost využití dálkového průzkumu pro nějaké mapování polutantů v oblákách stavebního objektu. Já bych se chtěl ještě zeptat, jestli tady máte nějakou zkušenost s dálkovým průzkumem, po případě, jestli jako víte, ano, tam je kolega správně, jinak tady někdo nemáte zkušenost nebo nevíte, co to je další kolega. Dobře, tak se tady pokusíme přijít nějaké základy, principy a pak vám představím, co jsme zatím udělali a případně ještě řeknu, co se chystáme dál udělat. Takže, co vlastně dálkový průzkum? Dálkový průzkum je metoda pořizování a zpracování dat o zemském povrchu bez toho, aby jsme nějakým způsobem interagovali s tím zemským povrchem a vlastně byli jsme u něho. A my tu informaci o tom zemském povrchu vlastně získáme s pomocí elektromagnetického záření, což nám vlastně nese tu informaci. A vlastně výhoda toho elektromagnetického záření je ta, že můžeme využít různé vlnové délky. Co se vlastně týče toho dálkového průzkumu, tak to elektromagnetické záření snímá nějaký detektor, nějaká kamera a máme několik možností, kam tu kameru umístíme. Takže tady můžete vidět satelit, je to Sentinel 2, Evropská mise Copernicus, ty data jsou mají hodně k dispozici. To je jedna možnost. Další možnost je připojit to na letadlo, letecký dálkový průzkum a v poslední době je velmi trendy využít dronu, například zemědělství, pro nějaký jako smart farming a tak dále. Samozřejmě ty metody mají svoje nějaké určitý výhody, nevýhody a náročnost přespracování dat, jako jsou atmosférický korekce, radiometrický korekce, případně geometrický korekce, ale to je asi jedno. Tak. Vlastně co se týče teda našeho cílu studie v rámci teda World Package 1A4, chceme nějakým způsobem detekovat ty nebezpečné polutanty, což představuje asbest, případně eternit. A je tady napsáno, že je to v obálkách budov, je to teda spíš na střechách těch budov. A co jsme zatím udělali, takže v loňském roce bylo základním cílem provést nějakou rešerši metod, a co v tom tématu bylo uděláno. Co se týče detekce toho asbestu, tak to za stolik uděláno nebylo, takže té literatury za stolik nebylo. A nějakým způsobem v loňském roce jsme teda vybrali nějaké metody, které jsme oskoušeli pouze na multispektrálních datech, což je třeba ten Sentinel. A letos bych chtěl vypíchnout, že se nám povedlo navázat spolupráci s CzechGlobem, Ústav od Akademie věd a ti nám právě poskytli hyperspektrální data, které vám vysvětlím vlastně v tom dalším slajdu, co to znamená a provedli nějaké analýzy a vlastně na konci roku by takovým cílem měla být vytvoření třeba mapy obce, kde bychom mohli vidět, kde potenciálně ty asbestové střechy jsou a nějakým způsobem kvantifikovat, kolik jich tam je a tak dále. Takže vlastně díky spolupráci s CzechGlobem se nám povedlo získat letecká hyperspektrální data. Když bych ještě se měl vrátit k tomu elektromagnetickému záření, tak vlastně v dálkovém průzkumu každý objekt má jako určitou organizovost, můžete tam vidět vodu, vegetaci, půdu. A pokud používáte, když to řeknu, volně dostupná data, což je třeba Sentinel 2, to jsou evropská data, nebo americká, to Landsat. Ta mise Landsat je od roku 1972, je to vlastně mise americké geologické služby, tak získáte zhruba měření ve 12 bodech. Když se podíváte tam nalevo, tak nemůžete vytvořit úplně spojitou křivku. To spektrální omezení je prostě omezené, máte 12 bodů a to je všechno. Pokud byste se třeba vypravili do laboratoře nebo využili hyperspektrální data, tak v případě hyperspektrálních dat měříte v desítkách až stovkách pásem, které úzce navazují na sebe
a díky nim právě můžete vytvořit, jak vidíte tam napravo, krásnou spojitou křivku a vidíte, jak se na každé té vlnové délce chová ten materiál, který potřebujete. Což právě u těch, u toho asbestu nebo celkově u práce s antropogenním materiály je důležité. A vlastně můžete vidět i dole NMAP senzor, jak kolik té informace má, jako máte k dispozici. Tak, co se vlastně týče zájmového území, tak my jsme dostali od Czechloubu, nebo zkoušeli jsme to na dvou vesnicích. První vesnice Šošůvka, pokud jste nebyli v Moravském krasu, tak jsou tam Slovsko-Šošůvské jeskyně, je to severně od Brna. A druhou tu vesnicí, to je jihozápadně od Brna, to je, jsou velké Popovice. To jsou přímo ty letecká data hyperspektrální, co jsme zobrazená v pravých barvách, to znamená v barvách, jak by se to viděli z letadla na fotce nebo přímo ze smíru. Pracovali jsme s dvouma typy dat. První byly data ze senzoru CASI, což je senzor 400 až 1000 nanometrů o prostorovém rozlišení. Vlastně ten jeden pixel nebo ten čtvereček na tom snímku měl prostorové rozlišení 1 metr. A to spektrální vlastně to je viditelné a blízké infračervené. A pak jsme měli 1000 až 250 nanometrů, což je blízké až střední infračervené spektrum. A prostorové rozlišení vlastně ten pixel měl 2 a 2,5 metru. Co se týče pak těch testovaných metod, tak jsme testovali tři, který pak ještě dále představím. První byla spectral analyst, druhá byla MNF transformace, třetí byla klasifikace pomocí SEM algoritmu. Tak, vlastně první metoda, kterou jsme zkoušeli, je spectral analysis. To je metoda, kdy jsme porovnávali křivky známého a neznámého materiálu. Když se podíváte, tak vlastně modrá křivka byl nějaký neznámý materiál, což představovala tady ta budova. A červená a oranžová křivka byly známý materiály. Můžete vidět in situ data, vlastně data, které nám potvrzovaly na místě, se jedná o asbestovou střechu. A vypočítali jsme nějaký jako průměr ještě vlastně z 1000 pixelů. A když se pak vlastně ten program nám porovnal ty křivky, tak jsme vlastně dosáhli 91% shody v tom neznámém pixelu, že tam je ten asbestový materiál. Takže můžeme říct, že na 90% tady má někdo asbestovou střechu. Druhou tou metodou byla MNF transformace. Jak jsem vlastně vychvaloval ještě v úvodu ty výhody těch hyperspektrálních dat, tak samozřejmě mají nějaké nevýhody. A jakože tam hodně těch pásem, tak ty pásy mezi sebou korelují a obsahují hodně šumu, takže je nutné nějakým způsobem předzpracovávat a ten šum redukovat a zhušťovat tu informaci, ještě tak řeknu. A jednou z toho možností právě zhuštění těch informace je MNF transformace a vlastně výstupem té transformace je takovýhle, ještě řeknu, barevný obraz. A pokud jsme se pak jako porovnali zase s našima in situ datama na místě, kde byly asbestové střechy a kde nebyly asbestové střechy, tak jestli tady povšimnete, tak tady vlastně ty růžové objekty, tak to zase byly střechy, kde právě byl ten asbest. A je taky jako druhá, spíš jako jednodušší možnost. A poslední toho možností byla klasifikace hyperspektrálních dat. Když bych měl jenom vysvětlit slovo klasifikace, tak určíme si nějaké třídy. Tady v našem případě se jednalo o čtyři stupní třídy. A vlastně chceme ten celkový snímek, ty pixely rozdělit na základě nějakých trénovacích dat, trénovací množiny příznaků do těchto klasifikačních tříd. A právě jednou tou klasifikační třídou byly asbestové krytiny. Postupovali jsme vlastně, víte, celý ten proces. Odmaskovali jsme si ty střechy, aby jsme pracovali pouze s objekty ze střechy. A jako jsme asi používali hyperspektrální data, tak ten proces je jakoby
složitější než třeba v případě těch dat Sentinel nebo Lancet, kdybyste prováděli tu klasifikaci. Opět musíte prostě využít transformaci a tu informaci nějak zhustit a odstranit ten šum a ty nepřesnosti a tak dále v těch datech. Pak vlastně pak se snažíte jako získat čisté spektrum nebo čistou tu křivku toho asbestu. To buď to můžete můžete najít přímo v tom obraze, nebo zase od kolegů z CzechGlobu nám poslali spektrum terénní jakoby laboratorního měření toho asbestu. A pak pustíte klasifikační algoritmus. Zase nelze využít úplně všechny klasifikační algoritmy, některé jsou uspůsobené na to, aby mohly zpracovávat hyperspektrální data. A pak následuje nějaké vyhodnocení z přesnosti, takže jsme pak spočítali zhruba z kolika procenty jsme jako dokázali identifikovat ty střechy, tak to bylo zhruba 68%. Co se ještě týče do budoucna, co nás ještě třeba dneska letos čeká, tak nějakým výstupem by pak měla být mapa té obce. A já bych ještě osobně rád jako vyzkoušel, protože je hodně trendy machine learning a strojový učení, tak pustit na třeba nějaký malý vzorek nějakou konvoluční neuronovou síť a podívat se, jaký budou výstupy, protože to jsou třeba trendy, které jsou dneska v dálkovém průzkumu letí a společně s cloud computingem vlastně to je něco, kam se jako posouvá celé to odvětví. A to je za mě všechno a teď se asi můžeme podívat na otázky. Tak, máme tu na vás nějaké otázky? Došel jste k nějakému zjištění při využití metod dálkové průzkumu Země, které vás překvapilo? Já myslím, že úplně ne. Dobře. A získávali jste si některá data vlastnoručně, například použitím dronu? My jsme právě měli ty data od CzechGlobu, oni mají letadlo, takže přímo CzechGlobe nám to nalítal a zpracovával. A přímo jako ceny a dron nemáme, ale uvažujeme o tom, ale pak zase záleží, jakou tu kameru byste měli na tom dronu, jestli byste měli nějakou multispektrální, která třeba bude mít 4 až 12 kanálů, nebo hyperspektrální. A pak je se poměrně složitý ten proces, jak když to řeknu, ty data nějakým způsobem uvést do toho referenčního souřadnicového systému, abyste prostě v těch datech měli tu polohu. Musíte tam provádět transformace, aby ty data, protože ten dron letí, fouká různý vítr, máte tam různý úhly, takže není to úplně jednoduchý proces, ale přemýšlíme nad tím a je to jedna z možností, kterou bychom se možná chtěli vydat. Je to ještě na zvážení. Děkuji. A u kterého typu dat byl největší problém s jejich klasifikací? Já bych chtěl říct, že celkově ten proces je u těch hyperspektrálních dat je prostě složitější než u těch multispektrálních, takže mají lepší výsledky, ale jsou prostě problematičtější. Ano, a jaký další potenciál k využití mají hyperspektrální data? Obrovský. Třeba u nás, já teda ještě studuju na univerzitě, ale že u nás na Karlově univerzitě prostě probíhá pomocí hyperspektrálních dat mapování krkonošské tundry. Snaží se tam prostě nějakým způsobem, když to řeknu, rozlišit přímo jednotlivý druhy rostlin a tak dál a zjistit nějaký jako management, jak se rozšiřují, takže hyperspektrální data mají, myslím, do budoucna obrovský posun a určitě tam je v tom velký potenciál. Ještě tady máme jednu otázku. Zahrnuje keramik roofing i betonovou krytinu? Čistě pro přesnost. Jo. Takže to je všechno, tak děkuji za pozornost. Ano. Děkujeme.